čtvrtek se Trutnovem prohnala vichřice. Průtrž mračena silného větru způsobila pár desítek stromů na několika místech přetrhané elektrické vedení a výpadky proudu. Došlo taky k omezení provozu na silnicích. Na silnici vedoucí z Trutnova do Pilníkova u odbočky na Dolce spadla lípa srčitá na dráty vysokého napětí na silnici. Více než 20 metrů vysoký strom na několik hodin omezil dopravu. Spadlé dřevo museli odstraňovat hasiči. Potom to buchlo na silnici. Ale že to nespadlo na barák. První poryv vlastně, co začalo pršet, tak ta první bouřka, první poryv a šlo to, zhloupalo se to. Další škody napáchala vichřice v Trutnově na bojišti. 15-metrový kmen lípy poničil auta a padnul na dráty elektrického vedení. Několik hodin tu byli občané zcela bez proudu. Bez elektřiny bylo také 8 000 domácností na sídlišti Zelená Louka. Paradoxně svítil pouze místní obchodní dům. Značnou škodu napáchala čtvrteční vichřice také na vrchu Šibeník. V okolí památníku generála Gablence popadaly desítky javorů. Městské lesy dokonce vyhlásily zákaz vstupu do lesů do té doby, než se podaří odstranit všechny škody a poškozené stromy. Včera jsme uklízeli letadla, byli jsme na letišti zase a zrovna se hnala ta bouřka, to jste asi všichni viděli, to jsme skoro ani nečekali, jak bude silná a už jsme odjížděli, tak já s kolegou, kolega projel a už mě už to tady chytlo, začaly padat stromy, takže vlastně to vedení, které je víceméně zánovní, popadalo, jsme bez elektriky a celá cesta je rozbitá, ale naštěstí se nic nestalo na letišti, že třeba nebyla nějaká nehoda nebo něco horšího. No. Kolik stromů popadalo? Kolik stromů to jsme ještě nepočítali, ale spíš větve z nich padaly, no. Takže takových, dejme tomu, takových 12 stromů mohlo určitě opadat, ale nejlepší bylo, kdyby už popadali všichni, protože se to tady děje každou chvilku. Další strom padl v rekreačním areálu Dolce u Trutnova, těsně vedle stánku s občerstvením. Včera při té vichřici, která se předhnala Trutnovem, tak to zasáhlo i náš areál školy a odnesl to teda nejstarší strom tady v našem areálu. Jeho stáří se odhaduje kolem 130 let a zajímavostí k tomu je, že tento strom měl být vlastně zachován při plánované rekonstrukci a dostavbě tady areálu a vzniku centra odborného vzdělávání jako jeden z památných stromů na park, který vlastně byl tady vedle Texlenu. Podle předběžných odhadů napáchala vichřice v Trutnově a okolí škody za miliony korun. Odstraňování následků potrvá minimálně týden. Pro Trutnovinky.cz Pavel Cajdhaml.